vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Detektivní příběh, ve kterém podezřelí mají neprůstřelné alibi. Drama člověka, marně hledajícího naději. A nebo komedii o muži, který se stal Don Juanem proti své vůli. 105% alibi, 322 a ženu ani květinou neuhodíš. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.